if I would talk about a particular subject. Před časem se mě Roman zeptal, jestli bych mohl promluvit o určitým tématu. Of criticism. O otázce kritiky nebo kritizování. So would you summarize what you said to me? Mm-hmm. Summary? Yeah. Mám to teda shrnout. Mně napadlo, že se tady pořád opakuje určitý téma. Ta doba, co znám Mikea, tak si vždycky vyskytne situace, že Mike má nějaký kritický přístup k nějakým názorům na buddhismus. A opakovaně se zdá, že některý lidi to trošku zklame, že to je málo soucitný. A někdy se z toho vznikne nějaký nedorozumění. A druhá věc je, že Mike na druhou stranu mi přijde typicky strašně tolerantní a laskavý, že vlastně nikdy nikoho nekritizuje za to, že má třeba jiný názor na buddhismus nebo čte knihy od nějakých jiných učitelů. Jo, čili ten zvláštní paradoxní kontrast mezi tím, jak je Mike kritický a jak je laskavý a tolerantní. Jestli by to mohl vysvětlit. Okay, so I start at a different place. If you read Dogen's teachings, začnu takhle. Pokud čtete Dogenova učení, he's often very critical of what he thinks are wrong ideas. Tak je často kritický k tomu, co považuje za špatný myšlenky. For instance, the idea of ancient Brahmanism. Například myšlenky starověkého brahmanismu. He says in the very first chapter of Shobogenzo. Úplně v první kapitole Shobogenzo říká about an Indian teacher called Seneca. Tak zmiňuje indického učitele Seneku, who said that there is a universal eternal spirit, který tvrdí, že existuje nějaký věčný duch, which continues after we die, který pokračuje po tom, co zemřeme, and continues on. A dál pořád pokračuje. And this is our real self. A že to má být naše pravé já. So the very first chapter he criticizes Seneca and says it's non-Buddhist views. Takže už v první kapitole Shobogenzo Mr. Dogen kritizuje tohohle učitele Seneku a říká, tohle jsou nebuddhistické názory. And throughout his writings he criticizes views which he says are non-Buddhist. A všude ve svých spisech narážíme na jeho kritiku nejrůznějších názorů, které Mr. Dogen označuje za nebuddhistické. Sometimes he uses very strong words. A někdy používá velmi silná slova. For instance, some priests who are teaching a certain kind of idea are worse than dogs in the street. Třeba někteří mniši nebo učitelé, kteří učí nějaké názory, nějaké učení, tak Dogen je označuje, nebo říká, že jsou horší než potulní psy na ulici. And so you can find lots of criticism of wrong ideas in Dogen's writings. Takže v Dogenových spisech můžeme narazit na spoustu kritiky jako špatných učení. I cannot guess what his voice sounded like when he was criticizing. Nemůžu odhadnout, jakým hlasem mluvil, když takhle něco kritizoval. Whether he was shouting, jestli křičel, or whether he was saying calmly. A nebo jestli to říkal v klidu. Nobody knows. Nikdo neví. But it's clear that he was very critical. Ale je jisté, že byl velmi kritický. In my own experience, my teacher, Gudo Nishijima, v mé vlastní, co je moje vlastní zkušenost, tak můj učitel Budo Nishijima
was also very critical Byl taky nesmírně kritický. of ideas which he thought were not Buddhist. Byl kritický k názorům, které považoval za nebuddhistické. And as Robert said to me earlier, in extreme, he said, other than my ideas and Dogen's ideas, everything is rubbish. Jak to na to narazil Robert už dřív, tak on opravdu říkal, to, co není moje chápání nebo Dogenovo chápání buddhismu, jsou to všechno bláboli. That's a bit extreme. I don't think he said everything is rubbish. Myslím, že to už je trochu extrém. Neřekl, že všechno jsou bláboli. But he dismissed most of the other Buddhist views. Ale odsoudil většinu jiných buddhistických názorů. Whether he knew them in detail or not, I'm not sure. Sometimes. Jestli je znal všechny do detailu, to si nejsem jistý. But he was very critical. Ale byl velmi kritický. About ideas of being reborn. Například k myšlenci, že se můžeme znovu zrodit. Ideas of special state of enlightenment. Názory na zvláštní stav osvícení. He criticized anything which he couldn't find in Dogen's writings. Kritizoval všechno, co nemohl najít v spisech mistra Dogena. Because for him, Dogen's teaching was complete. Protože on považoval Dogenovo učení za úplné. So anything else was embroidery. Takže všechno ostatní bylo jenom nějaká dekorace. And Buddha Nishijima was quite strong character. Ale Buddha Nishijima byl takový silný charakter. So sometimes when he was criticizing something, or somebody, some idea, takže když někdy někoho kritizoval nebo něco, nějakou myšlenku, his lip would start kind of quivering. Tak se mu začal cukat koutek. Nebo... And as young students we would watch. A jako my mladí jeho žáci jsme se dívali ze zaujetí. And sometimes he would shout. A někdy i křičel. Not so often, but from time to time. Ne tak často, ale občas. And I remember in the temple one day at the session. A pamatuju si jednou v jednom klášteře na sešinu. The session included the Japanese people and foreign people. A na tom sešině byli jak Japonci, tak cizinci. And they were staying on the opposite side of the temple in a room. A stáli proti sobě v místnosti v tom klášteře. Big room, sleeping all together. A byla tam velká místnost, kde všichni spali. And in the evening, quite late in the evening, they started talking and arguing. A večer, docela hodně pozdě večer, začali se bavit a hádat se. So he got up and opened the window from his room. Tak on vstál a otevřel okno ze svého pokoje. Which was the second floor, opposite side of the temple. Což bylo druhé patro naproti tomu klášteru. And shouted across very loudly. A křičel velmi nahlas. Why don't you shut up? Quite strongly. Křičel, že... Yeah. At the foreigners or the Japanese or both? The people. All the people. The people who were making the noise. Křičel na ty lidi, co tam dělali hluk. So sometimes he became quite angry. Takže někdy se docela naštval. Sometimes his criticism was quite straightforward. Někdy jeho kritika byla dost přímočará. But although he criticized all other Buddhist ideas but Dogen's, ale ačkoliv kritizoval všechny buddhistické ideje kromě Dogenovy, when he was in his later life, he met some Tibetan teachers and so on. Později ve svém stáří se sešel s některými tibetskými učiteli a tak dále. And in front of them, he didn't criticize them.
A před nimi je nekritizoval. He was very friendly and cooperative. Byl velmi přátelský a kooperativní. So a difference between criticizing ideas and criticizing people. Čili je tu rozdíl mezi kritizováním myšlenek a kritizováním lidí. I also criticize teachings which don't make any sense to me. Já taky kritizuju učení, která mi nedávají žádný smysl. And also I sometimes get angry, as you know. A jak víte, tak občas se taky naštvu. But sometimes I speak loudly and people think I'm angry, but I'm not angry. A někdy mluvím hodně nahlas a lidi si myslí, že jsem naštvaný, ale já nejsem naštvaný. In Anamkara retreat, which happened last month, na retreatu v Anamkara, což bylo před měsícem, we were having discussions about Dogen's teachings. Jsme diskutovali o učení mistra Dogena. And two members of the discussion were saying, but we are all on the same path. A dva členi, kteří se účastnili té diskuze, říkali, ale my jsme přeci všichni na stejné cestě. Or we have to use skillful means. A musíme používat jak se to říká česky, skillful means. Dovedné prostředky. It's a very old Buddhist idea. Je to velmi stará buddhistická myšlenka. That the Buddha used skillful means. Že Buddha používal takové prostředky, jak navést lidi. So he taught people skillfully. Takže učil nějakým dovedným způsobem. According to the type of person and the type of situation. A podle toho, v jaké byl situaci nebo jaký člověk byl jeho žák zrovna. So one man said to me, "You're very casual." Jeden člověk mi tam řekl, jsi velmi takový neformální. When you say something about other teachers. Když mluvíš něco, když říkáš něco o jiných učitelech. For instance, other teachers who come to Anamkara. Například o jiných učitelech, kteří mají taky něco vedou v Anamkara. Because Anamkara is a center where people can hire. Že Anamkara je takový centrum, kde si můžou lidi to pronajmout. So there are other teachers come there. Takže tam jezdí různí učitelé s různými učeními. So he said, you're very casual when you talk about them. Takže on říkal, jsi takový velmi neformální. Because usually I say, I'm not interested in that. Protože obvykle říkám, mě to nezajímá. Or it's completely different. A nebo to je úplně něco jiného. Which is my way of being polite. Čili a to je určitý způsob, jak se snažím být slušný. But after the talk, I thought, so if I try to be polite, people think I'm being casual. Takže po tom talku jsem si říkal, když se snažím být slušný, tak lidi si myslí, že jsem takový neformální, že... And so next But what do you mean with casual, like relaxed or? Well, this is the word which the guy used. Because I don't exactly understand. Well, he meant that I don't say sharply. Okay. I say, if they want to do that, that's fine, but I'm not interested, or something like that. Takový uvolněný, jakože se nesnaží říct přesně. So it seems like too casual, too relaxed. Nedbalý.
Takový nedbalí, že na tom nezáleží. Nedbalí, že na tom nezáleží. Yeah. So next talk, I said I realised when I try to be polite, people think I'm being casual. Takže v tom dalším talku jsem řekl, já jsem si uvědomil, když se snažím být slušný, tak si lidi myslí, že jsem nedbalý. So I'm going to stop it. Takže už nebudu nedbalý. So I stopped it. Tak jsem toho nechal. And I criticize people who were asking questions. A začal jsem kritizovat lidi. So the man who said we're all on the same path, because has a history in Buddhism. He's practicing zazen and he's studying the here and there different things. Protože ten člověk, který říkal, že jsme všichni na stejné cestě, už zažil nejrůznější učitele a různý způsoby buddhismu. So I said, I don't have a path. Tak jsem mu řekl, já nemám žádnou cestu. So I said very strongly, I don't have a path. Jsem řekl velmi silně, já nemám cestu. So I denied his effort to be inclusive. Takže jsem popřel jeho snahu být inkluzivním, zahrnout nás všechny na jednu cestu. Jako. And the man who said, I think we should use skillful means. A ten člověk, který říkal, měli bychom používat. I said very strongly, I don't know what skillful means are. It sounds crazy to me. How do you know if your means are skillful? It's impossible. I think it's rubbish. Like this. Ten člověk, co říkal, že bychom měli používat ty dovedné způsoby, tak Mike mu na to řekl, já nevím, co ti myslíš, pro mě je to nesmysl. Co jsou ty dovedné způsoby? And I said, I have this retreat based on the teachings of Dogen. So why do you come and talk about other ideas? Tak jsem mu řekl, my máme tady ten session, který je založen na učeních Dogena, tak proč sem jezdíš, když se zajímáš o jiné věci? So then I'm starting, my voice is getting louder. So I'm 71 years old and I studied in Japan for many years, and I come, if you want to hear what I can teach you, that's fine, but don't try and bring everything together. Blah, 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 blah. A very loud voice. Tak jsem začal zvyšovat hlas, je mi 71 let, studoval jsem tolik let v Japonsku, snažím se tady něco vám vysvětlit, co jsem učil. Tak proč jako se tady budeme míchat všechny věci dohromady? So some people were very shocked. Někteří lidi byli v šoku. And after the talk, in the evening, they had the discussion. A večer po tom talku měli večer diskuzi. Which I did not know. O čemž jsem nevěděl. And in the discussion, some people said, almost he is like a bullying. Někteří lidi říkali, že on je skoro jako, jak se to říká, šikanuje, že nás skoro šikanuje. And other people said, oh no, it's fine, it's okay. You have to say what you believe. A jiní lidi říkali, ne, to je v pořádku, přece musí říkat, čemu věří. And this is not the first time this situation happened with me. A to už se nestalo, to se nestalo poprvé, tady ta situace. And always, some people think it's okay, and some people very upset. A vždycky jedna část lidí říká, je to v pořádku, nic špatného se neděje, a druhý lidi jsou velmi naštvaní. I said to them, if you were studying with my teacher, you would be even more shocked. Já jsem jim řekl, kdybyste studovali s mým učitelem, tak byste byli ještě víc šokovaní. So I find that people's response to criticism, at least in England, in the UK, is quite strange. Že mi připadá, že přístup lidí, aspoň v Británii, přístup ke kritice je dost zvláštní. If you include everybody, all our ideas are okay. Pokud všechny zahrneme a řekneme si, že všichni máme dobrý názory. We can all do what we like. Všichni můžeme dělat, co chceme. And we're all leading up the mountain to the same point.
A všichni jdeme nějakým způsobem nahoru na stejný vrchol. There are many different ideas and many different beliefs. Existuje přece spousta různých ideí a různých vír. It's all okay. We're all in it together. Všechno je to v pořádku, všichni It's jsme, okay. tak je to v pořádku. But if you say, no, that's rubbish, Ale když řeknete ne, to je blbost, people very shocked. tak jsou lidi v šoku. I don't know if the situation is the same in other countries, Nevím, jestli je to podobný v jiných zemích, but I don't have any particular strategy for criticism, which is one of Roman's questions. ale nemám žádnou nějakou zvláštní strategii, jak řešit kritiku. Just if I think that something is important, my voice gets louder. Prostě jenom, když si myslím, že něco je důležitýho, tak zvýším hlas. And if I think somebody's ideas are crazy, I say so. A když si myslím, že někoho názor je bláznivý, tak to řeknu. So there's no strategy, Takže nemám žádnou strategii. there's no special anything, Není tu nic zvláštního, just me. jenom já. And I think it's okay. Myslím, že to je v pořádku. Sometimes people get upset, Někdy lidi jsou naštvaní, but if you don't point out something to people, they can never see the point. ale když nikdy nezdůrazníte něco, tak ty lidi neuvidí. And there are many crazy ideas in society. A ve společnosti je spousta šílených nápadů, Not related to Buddhism, related to life. ne zrovna co se týká buddhismu, ale k životu. I heard some people trying to live without eating. Slyšel jsem, že některý lidi se snaží přestat jíst. To me, that's crazy. To mi připadá šílený. So I can't say, oh, I hope they're successful. Doufám, že se vám to I want to try. No, I don't want to try. It's rubbish. It's crazy. Nechci nic takového, prostě je to blbost, je to šílený. And also in science there are many crazy theories. Ale ve vědě je spousta taky šílených nápadů. But in science, science researchers have developed a system so they don't kill each other. Ale věda vymyslela nějaký způsob, aby to nevedlo k tomu, že se navzájem zabijíme. And in scholarly research also, they've developed a system how to be very careful with each other. A v takovém tom vědeckém výzkumu se taky vyvinul nějaký systém, jak být k sobě citlivý, dávat si pozor. And so in many papers and research, they might say, and so this researcher, his ideas may be a little extreme. A když čtete vědecké články, tak v těch článcích taky jsou velmi obezřetní a diplomatičtí. Když kritizují jiné vědce, tak řeknou, možná je tahle myšlenka příliš extrémní. And phrases like that. A používají podobné fráze. But I'm not a scholar, so I don't know how to use their very careful system. Takže já nejsem vědec, takže nevím, jak používat takovýhle způsob. So I don't think it's necessary. Takže si nemyslím, že to je nutné. So I think it's important if you come across something which makes no sense. Myslím, že je důležité, když narazíte něco, co nedává smysl. It's okay to say so. Tak prostě to řekněte. Loudly. A nahlas. Můžem se spýtat? Can I ask a question? Yes. Mne sa zdá, že je dobré v takej situácii povedať, že mne to nedáva zmysel.
I think, můžu tak po kouskách. I think in such a situation it's good to say it doesn't make sense to me. Ale nie ako keby generálne a všeobecne odsúdiť ideu, ktorej buď nerozumiem, alebo ju neviem obsiahnuť. But maybe not to dismiss an idea that I don't understand well or cannot really consider completely. A najmä vo vede, napríklad vo fyzike je to veľakrát o tom, že vedec možno opatrne, ale skonštatuje, že toto nezahrnie, čo ale neznamená, že daný jav neexistuje. Iba jeho miera poznania nesiaha. That especially in science or physics, a science comes across an idea and says that he or she cannot completely grasp the idea, but maybe it's valid. Čiže ako keby nerobiť si nárok na absolútnu pravdu, ale na prehlásenie, ktoré obsahuje moju pravdu. Čiže nepoznám, nie je to pre mňa, nerozumiem. So the thing is not to state I know what absolute truth is, but say I don't have an experience. I haven't experienced this myself or something like that. In my world, this doesn't work. It doesn't make sense to me. Yes. It's a way to avoid conflict. A je to způsob, jak se vyhnout konfliktu. But there's another way. Ale existuje ještě jedna cesta. Which does not avoid conflict. Tam se nevyhneš konfliktu. Yeah. Ja mám taký krátky komentár, že si myslím, že rozdiel tej vedeckej cesty nie je v svojej slušnosti alebo v nejakom vyjadrení, ale v tom, že sa postaví nejaká hypotéza a potom tá hypotéza sa overí experimentom. To znamená, že tá hypotéza predpovedá nejaké výsledky a ten experiment to buď potvrdí, alebo nepotvrdí. A ten istý experiment môžu nezávislí rôzni ľudia potvrdiť, že to nie je len nejaký názor proti nejakému názoru, ale je hypotéza a experiment. In science there is a hypothesis. And then different people can do independently. The hypothesis makes some predictions, and the prediction is then validated by experiment, and the experiment can be then repeated by various another researchers. So it's not just about being polite or not being polite. It's not about one view against another view, but I think the most difference in scientific method is that there is this hypothesis and an experiment way. So I think this is very different to just saying something is like this or something like this. Oh, This okay. is my view. This is No, not my view. I'm not talking about that. Of course, science is based on experiment and repeatability. O tom nemluvím. Samozřejmě, že věda je založená na experimentech a opakovatelnosti. But I'm talking about that other part. Mluvím o té druhé části. So even though scientists have some method for testing out their theories, I když mají vědci nějaké metody, jak ověřit teorie, there are many situations where researchers produce very strange results. Yes, of často mají výzkumníci vědci přijdou s dost podivnými výsledky. So in life too, we're all experimenting with how to live. V životě taky my všichni nějak experimentujeme s tím, jak žít. And we're all testing out whether this way of living works. A taky zkoušíme, jestli tenhle způsob života funguje. And how to avoid upsetting people and so on. A jak se vyhnout tomu, že podráždíme nebo naštveme druhé. But separate from that, there may be situations where it's necessary to say clearly. Not to say, which is sometimes my method, maybe, but no, no, no. I když můžeme v životě experimentovat s různýma věcma a zkusit, co nám funguje a co ne, přesto můžeme nezávisle na tom někdy říct, ne, tohle ne. Někdy můžeme říct nevím a někdy ne, tak tohle v žádném případě. Of course, you can't do it in many situations. For instance, in your profession,
Samozřejmě je to třeba v tvý profesi, to můžeš dělat v různých situacích. or in sensitive negotiations. Když jde o nějaká citlivá jednání. But I'm fortunate in the situation where I am critical. I know some people may be upset. Vím, že některý lidi můžou být tím and some naštvaný. people will not be upset. Někteří ne. And so I accept that situation. A takhle akceptuju tuhle situaci. But still I want to say clearly. Ale stejně to chci říct jasně. So there was another situation in Scotland maybe 10 years ago. A byla další situace ve Skotsku možná před 10 lety. Where I criticized a woman who was had certain attitude during the talk. Kde jsem kritizoval jednu ženu, která předvedla takový určitý přístup během mého talku. And because I criticized her very loudly, protože jsem ji kritizoval velmi nahlas, she was upset. tak ona se naštvala. The other women were upset. Ty další ženy byly naštvaný. They didn't want me to have any more retreat in Scotland. A už nechtěli, abych tam měl další sešiny ve Skotsku. So I stopped. Takže jsem tam přestal. So it's okay. A to je v pořádku. But when she said to me, I talked to her afterwards, she said, I never came across a Buddhist teacher who was shouting loudly like you. Tak ona mi řekla po tom talku, později mi řekla, já jsem nikdy nepotkala buddhistického učitele, který by na mě takhle nahlas křičel. So I said, well, you have now. A tak jsem jí řekl, no ale teď už si potkala. So it's it's a little different situation for me because I will accept the result. Pro mě je to trošku jiná situace, protože já akceptuju tady ten výsledek. If you're trying to negotiate something in business, then you have to be compromised. Když se snažíte vyjednávat nějaké citlivé věci v biznesu, v obchodě, tak musíte kompromis někdy. But there are situations where compromise is not the best thing. Ale jsou situace, kde kompromis není zrovna nejlepší řešení. So it's a question of choosing. Takže je to otázka volby. In business life, in life in society, maybe compromise is a better situation. Možná v osobním životě nebo v obchodě je lepší dělat kompromisy. But sometimes it's good to hear something straightforward. Ale někdy je dobré slyšet něco přímo. So I think the difference is that you shouldn't have an idea which way. We should have. Should not. We shouldn't. Neměli bychom mít představu jak. So depends on the situation. So as you said, to compromise, to find a way to work with other people is very important. Jak jsi říkala ty, že je velmi důležitý, když spolupracujeme s ostatníma, jak se chovat. Very important. Velmi důležitý. But sometimes the situation needs something direct. Ale někdy situace vyžaduje něco přímého. And this is my point. A to je... So not only one way, not only the other way, but že jde o to ne být vždycky diplomatický a ne vždycky přímý, ale v různých situacích. we should be brave enough to choose. A měli bychom být dostateční vybrat si. Because we don't know the result of our actions, actually. Protože nevíme výsledek našich akcí. Sometimes we feel our actions are very bad and we feel very guilty. Protože někdy máme pocit, že výsledky našich činů jsou velmi špatný a cítíme se pak velmi provinile. But later we find that actually what we did changed some situation
And in the long run, that situation was very helpful. A někdy si můžeme všimnout, že to, co jsme udělali z dlouhodobého hlediska, mohlo vlastně něčemu pomoct. Sometimes the opposite. We feel that we handled the situation very well. Někdy naopak máme pocit, že jsme to vyřešili skvěle, but the result is not helpful. ale ten výsledek není moc užitečný. So many situations. Takže se různé Many situations. mnoho situací. But I'm not talking about when we're in society in our job or a specific situation which involves law or money or whatever, then we are restricted. Ale když jsme v osobním životě nebo v práci, co se týká peněz nebo práva, tak jsme omezení. So we should obey the laws of where we are working. Že bychom měli poslouchat ty pravidla, tam se přizpůsobit pravidlům, kde pracujeme. But we shouldn't allow the laws of our job to imprison us. Ale neměli bychom dovolit, aby pravidla našeho zaměstnání nás věznila. We shouldn't allow society to take away our freedom. Neměli bychom společnosti dovolit, aby nám vzala svobodu. As long as we remember every action has a result. Pokud pamatujeme na to, že dokud pamatujeme na to, že každá naše akce má nějaký výsledek. But Roman said to me earlier, you are very kind to your students. A Roman mi řekl před nějakou dobou, že jsi velmi laskavý ke svým studentům. And you never tell them what to do. A nikdy jim neříkáš, co mají dělat. So it's true, I can't tell anybody what to do. To je pravda, nemůžu nikomu říkat, co mají dělat. I try to tell myself what to do. Snažím se sám sobě říkat, co dělat. But usually I don't listen. Ale většinou se neposlouchám. So I have to try again. Takže musím zkoušet znovu. How can I tell somebody what to do? Takže jak mám někomu říkat, co má dělat? Why should I tell you what to do? Proč bych vám měl říkat, co máte dělat? You can read whatever you want. You can practice whatever you want. You can come or you can leave. Můžete číst, co chcete, můžete cvičit, co chcete, můžete přijít nebo odejít. I don't mean I give you permission to do anything you want. I mean you have the freedom already. Neznamená to, že vám dávám povolení, že teda můžete dělat, co chcete, ale že už tu svobodu máte. So I can't take away your freedom. Nemůžu vám vzít vaši svobodu. To do what you want. Abyste dělali, co chcete. I understand why my teacher was so insistent. Chápu, proč byl můj učitel tak zaměřený jedním směrem. About Dogen's teachings. Proč trval na učení mistra Dogena. So passionate. Tak vášnivý. Because almost disappeared. His teachings almost disappeared. Protože učení mistra Dogena skoro zmizly. So he was very strong and sometimes fierce. Takže byl velmi silný a někdy takový ohnivý. And this was a situation for him is real. A to byla pro něho situace skutečná. He was born in 1918. Maybe. Narodil se asi v roce 1913. His grandfather was a samurai. Jeho dědeček byl samuraj. So his history lived through this period in Japan. On vlastně z jeho minulost byla, že jeho předkové prožívali tato období v Japonsku. Where Buddhism was almost destroyed. Kdy buddhismus byl téměř zničen. But he spent his life studying Dogen's writings. Ale on strávil život tím, že studoval spisy mistra Dogena. And he saw something realistic. A viděl tam něco realistického. And he wanted to to spread those teachings. A on chtěl předat tady ta učení.
And I feel the same in England. A já mám stejný pocit In the West. v Anglii na západě. So many crazy ideas. Je tu tolik bláznivých myšlenek. I remember when we had a retreat at Studenec in an old hotel. Pamatuju si, jak jsme měli session ve Studenci ve starém hotelu. And somebody said to me, Kaisen said, your Buddhist teacher is the most important person in your life. More important than your parents or your children or your husband or your wife. A pamatuju si, že někdo tam říkal, že Kaisen řekl, váš učitel buddhismu je nejdůležitější osoba ve vašem životě, důležitější než rodiče, než partner, než děti. So when I hear something like that, it makes me angry. Když slyším něco takového, tak mě to fakt naštve. How can that be true? Jak by to mohlo být pravda? So we should speak out Takže bychom in měli, situations like that. takže bychom v takové situaci měli jasně říct svůj názor. Or I went to a retreat in London with Deshimaru's group. Nebo jednou jsem byl na sešinu v Londýně se skupinou Deshimarua. And the teacher said, you shouldn't practice zazen at home. A ten učitel vám říkal, neměli byste cvičit zazen doma. Only in our dojo. Jenom v našem dojo. Rubbish! Blbost. How can you practice balance only in one place? Jak můžete cvičit rovnováhu jenom na jednom místě? So there are many situations where it's best to be direct. Takže je spousta situací, kde je lepší být přímý. Yeah. And the precept against criticizing other Buddhists doesn't matter, or? Criticizing other Buddhists. But they're not Buddhists. This is called rational. No, it's important, yes. I try not to criticize other people who are sincere and who are practicing balance in their lives. So I try not to say anything. Co se týká těch předpisů, neměli jsme kritizovat jiné buddhisty, tak je to pravda, že se snažím nekritizovat lidi, kteří jsou upřímní, kteří se snaží cvičit, kteří se snaží žít poctivě. Yeah. It's important. I remember I once read on a Brad Warner's blog, he explained how he felt when he met Nishijima for several weeks or months. Yeah. He thought Nishijima was a kind of crazy, extreme kind of fascist, telling everyone only this is true. Yeah. But then, and he was like, I'm not going to follow this guy. He's too narrow-minded. Yeah. And after some time, he was more and more interested. Yeah. And then he realized that there is maybe something valuable or valid in the teaching. Right. And then later, of course, he understood more. Right. Když jsem narazil někde na článek Brada Warna, jeho první dojmy z Nishijimy Roshiho byly, že to je nějaký bláznivý jak fašista, který tvrdí jenom já mám pravdu, já vím, jak to je. A že Brad Warner k tomu měl úplně odpor, ale z nějakého zvláštního důvodu prostě dál chodil na ty přednášky, i když se mu to nelíbilo, tak nakonec zjistil, že tam cítí, že tam v tom je něco autentického, něco pravdivého. No a pak nakonec se stal žákem. So there's a history in Japanese Buddhism of leaving your family. V japonském buddhismu je taková tradice nebo historie, kdy se opouští rodina. Because in ancient times it was necessary to leave your family to go and live in a temple. Protože ve starých dobách bylo důležité opustit rodinu a žít v klášteře. There weren't any weekend retreats. Nebyly žádné víkendové sešiny. Or seminars.
in the cities. Nebo semináře ve městech. If you wanted to study Buddhism in ancient Japan, you needed to become a monk. Když jste chtěli studovat v starověkém Japonsku buddhismus, tak jste museli se stát mnichem. And monks were often referred to as shuke. A často se o mniších mluvilo jako o shuke. Shutsu means to leave. Shutsu znamená odejít. Ke means house or home. Ke znamená domov nebo dům. So shuke means leaving home. Takže shuke znamená opustit domov. So monks and nuns were people who left their home. Takže mniši a mníšky byli lidi, kteří opustili domov. But it's not necessary now. Ale dnes už to není nutný. So we can change our way of studying. We can have retreat in Shata Udoli Slunka. Můžeme mít session na chatě v údolí Slunka. For example. So it's not necessary to leave home in the same sense. But there is a sense in which we leave family life in some way. Ale určitým způsobem opouštíme život v rodině. But wasn't it in temple much more intense practice? Yes. A není v chrámech mnohem intenzivnější cvičení? I don't think so. No. There were very intense temples, and there were temples that were not so intense. But we can imagine very severe training, but I don't think all temples had very severe training. V některých klášterech byl asi hodně přísný, tvrdý výcvik, jinde ne. V některých možná to bylo hodně tvrdý. But society was very different in those days. Ale tehdy byla společnost velmi odlišná. So, for instance, in Dogen's case, if he stayed with his father's family in Kamakura. V dobách Dogena, když žil v rodině jeho otce. Kdyby ne. Co? If you live. Kdybyste tam byli v Kamakuře. His life must have been very severe. Ten život tam musel být strašně because he is a noble person. Že on byl už jako šlechtic. And in noble situations in Japan, there was lots of plotting. Protože tam byly různé intriky a navzájem se různě jako ohrožovali ta šlechta. And deceit. A podvody. And assassinations. Atentáty. And wars. Války. And hierarchy, fighting for position. Hierarchie, boj o moc. So I suppose his life in temple was very nice compared with staying in the situation into which he was born. Takže vlastně pro něho bylo jednodušší žít v klášteře, než žít v té strašné situaci, která tam panovala v tom civilním světě. Yeah, so paradoxically for us today, when we imagine we go to a temple in Japan, it's an idea of very strict practice and something very extreme. But in those days, it was kind of ironic that it was a kind of protection and leaving the dangers of everyday life. So it's like opposite, maybe. Že to vlastně paradoxně vlastně dneska se díváme na, když si představíme, že bychom jeli cvičit někde do japonského kláštera, tak je to představa strašně tvrdého režimu a že paradoxně pro ně to bylo obráceně, že oni vlastně do toho kláštera šli pro vlastně k trochu klidu a bezpečí před tím strašným světem venku. To take refuge in the Dharma.
že vlastně tam nacházeli útočiště v Dharmě, Famous expression. což je slavný výrok. Oh, time to stop.